Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu našeho seriálu s názvem Krátce a stručně. S lídrem kandidátky SPD a Trikolory pro volby do Evropského parlamentu, členem SPD, vysokoškolským pedagogem, ekonomem, panem doktorem, inženýrem Petrem Machem. No a dnes bude téma jednoduché. Proč je Green Deal Evropské unie špatně a proč to poškozuje naše občany a naše firmy? Dobrý den. Tak Green Deal to je vlastně série několika nařízení a směrnic Evropské unie. A jejich takovou podstatou je všelijaké zakazování a omezování. A ve výsledku to znamená, že zdražují energie pro lidi, chtějí kompletně zakázat výrobu aut na spalovací motory. A to zdražování energií se děje skrze takových několik nástrojů. Jsou to takzvané emisní povolenky, je to povinný výkup elektřiny ze solárních panelů těmi distribučními společnostmi. A ve výsledku se to projeví tím, že to naši ekonomiku stojí stovky miliard korun ročně, že evropská ekonomika jako celek a tím pádem česká ekonomika ztrácí konkurenceschopnost vůči cizině. Tak to je asi v kostce, proč je Green Deal špatně. Za SPD říkám, že my samozřejmě prosazujeme rozumnou ochranu životního prostředí. Samozřejmě máme přírodu rádi, ale na rozdíl od Green Dealu Evropské unie, podle našeho názoru by to mělo být v souladu s možnostmi našich občanů a naší ekonomiky. Takže Petře, děkuju moc, že jste přišel a těším se s vámi zase příště v příštím pokračování. Díky, nashledanou. Nashledanou.